koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý hlavní dostih dnešního programu 69. Velká květnová cena. Rovina první kategorie na 1600 metrů odstartován, postartujte na špici dostihu Ideal Approach, na druhé pozici začíná dostih Lekcí, ten na třetí Master of Gold, čtvrtý Duke of Dark Horse a na páté pozici potom pole uzavírá Zog, takže ze strany Duke of Dark Horse to nebyl úspěšný start dostihu, ale teď už se s tím žokej Jan Rája víceméně nepřetahuje a ten paře posílá až před dosud vedoucího Ideal Approach na vedoucí pozici. Kilometr do cíle, Duke of Dark Horse přebírá vedení Ideal Approach druhý, na třetí pozici pak Lekcí, na čtvrté Master of Gold a pole uzavírá Zog. Pětice aktérů ve svižném tempu míří do poloviny dostihu 800 metrů do cíle. V čele zástupce stáje Dar Duke of Dark Horse, za ním modelku na druhé pozici reprezentant Lomotransu Ideal Approach, třetí pak zástupce stáje TVD Master of Gold, pod ním na bariéře Lekcí ze stáje Doktorky Nestaníkové a budou zavírá reprezentant stáje Jolin Zog, koně ve finiši posledních 500 metrů do cíle u bariéry na špici Duke of Dark Horse, před dráhy finišuje Ideal Approach, z nějšku jsou tam potom Zog a Master of Gold, na páté pozici ten Lekcí. Posledních 300 do finiše, Duke of Dark Horse stále snaží bránit do roky pozici, ale přichází mu do kocokou finišmani, konkrétně jsou to a Ideal Approach, Zog a Knižka Master of Gold, ta Lekcí se zapojují do pánu, že tím stále není přijde na to 50 minut, že tím Ideal Approach dopředu, za ním Zog a Master of Gold, Ideal Approach do tajeho, Ideal Approach do tajeho, Master of Gold, druhé místo, třetí Zog, čtvrtý Lekcí, a ty Duke of Dark Horse. Všechno to bylo v dvou třech délkách doběhu, byl to velice těsný doběh pětičleného pole dnešního vrcholu. Zatím neoficiálně však vítězem kůň číslo 4 Ideal Approach, reprezentant stáje Lomotrans, sedle s jockeyem Jiřím Chaloupkou.